Hody v Prušánkách byly před mnoha lety na svatého Martina. Časem se ale přesunuli na léto, hlavně kvůli počasí, které v listopadu není zrovna pěkné, a k tradičnímu moravskému svátku se jednoduše léto hodí více. O svatomartinské hody ale přijít nechtěli, a proto se místní seniorky rozhodly uspořádat sousedské setkání právě na svatého Martina. Krásné odpoledne všem. Pro všechny naše hosty milé je chvílka poezie. Rok utekl jako voda, po roce sešli jsme se tady znovu. Na dnešní den těšili jsme se tady velice uvítat se hosty přes polní a také z naší vesnice. Mikuláš za komínem žíma, to značí, že tlačí se k nám zima. Tradice si zachováme a Martina uvítá. Loni jsme měli první ročník, teď máme druhý ročník. Snažíme se, děvčata, teda seniorky, do toho dáváme všechno, protože opravdu to není. A pokud chceme jako mít nějaký program, tak musíme zajišťovat aspoň 4-5 měsíců dopředu. Za to zařizování ten program ale opravdu stojí. Vystupovali neonky z Moravské Nové Vsi, děvčátka, teď to byly naše děvčátka ze základní školy, které se učí irské tance. Byla to naše místní cymbálka, když se chlapci učí na cymbál hrát, takže už je to takové. A teď budou vystupovat naše kamarádky, budou tančit seniorky z Mikulčic, no a potom závěr čeká, my budeme také tančit mažoretky. A zpívali nám naši mužáci, jak jste slyšeli, kteří krásně zpívají, za to děkuju. Kromě nabitého programu návštěvníky čekalo i koštování svatomartinského vína, které seniorkám nabídl spolek nechorských vinařů. A seniorky požádali kapelu starých časů, aby jim k celému svatomartinskému posezení zahráli. Součástí této kapely je i pan starosta. Hraje k tomu kapela starých časů, s kterou jsem zhodou okolností tak nějak malinko zaháčkovaný, ale hrajeme to pro ně rádi a oni jsou takový náš fanklub, takže pro ně uděláme cokoliv. Jak jste se vlastně k tomu vy sám dostal, k té kapele? No, kapela starých časů vznikla před asi, no kolik to je, 15 let zhruba, a tak nějak ze srandy, takhle z recese. No a protože už jsme přece jenom pánové v letech, tak jsme si řekli, že si budeme jmenovat kapela starých časů, a pak nějak, myslím, že v roce 2010 jsme byli někde pozvaní na nějakou, my zahrávali jenom tak jako prostě pro sebe. A pak jsme byli pozvaní na nějakou akci, myslím, že to byla Moravská Nová Ves, a tam jsme poprvé hráli veřejně a tak se nám to nějak zalíbilo, a od té doby tak hráváme od srdce pro sebe a pro radost. Tak jak se vám tady líbí? Moc se mi to líbí tady dneska, ano. Nechcela jsem mít, ale jsem ráda, že jsem šla. A jaké vystoupení se vám líbilo nejvíc? Ty neonky. Jak vám chutnaly koláčky? Dobré, děvčata jsou šikovné. Napeču vždycky, šikovné. A přijeli se podívat i návštěvníci ze Slovenska. No my jsme ze Slovenska, z Prietržky, přišli jsme na pozvanie. A veľmi sa nám tu páči, sme prekvapení, že je tu toľko ľudí, že sa tu tak zišli v takej pohode a veľmi sa nám to páči. A co sa vám líbí nejvíc? No, že účinkujú aj deti, aj teda starší ľudia, seniori. A proste, že je tu dobrá nálada. Prušánky sú velice významná vinárska oblasť, ktorá sa má pochlubiť perfektníma červenýma vínama, aj bílé to máme dobré. A já si myslím, že to Podluží je nádherné. Celá oblast Podluží je nádherná a já jsem rád, že jsem tady s tom vyrostl a že jsem aj v tom kroji, podlužáckém kroji, které jsem chodil od těch 14-15 roků, kde jsem k tomu byl vedený mojíma rodičama, že jsem tady prožil nádherné věci. Thank you.
jsme rádi, že se vůbec tato tradice začíná u nás nějak rozvíjet. No je to druhý ročník, tak uvidíme, co bude dál.